Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady s dalším šermířským videem. Tak pojďme na to. Dnešní technika je opět z Codexu Wallerstein s tesákama a je to odebrání zbraně. Co máme nakresleno? Soupeř má vlastní zbraň opřenou o naše tělo a my máme zbraň v této pozici. Jak jsme se k tomu dostali a co vlastně to znamená? Soupeř na nás útočí, my se kryjeme zesíleně, to znamená podkládáme levou rukou vlastní tesák, hlavicí své zbraně jdeme za soupeřovou ruku a zároveň v ten samý čas tělem vyrazíme proti soupeři, to znamená tělem dojdeme soupeřovou zbraň a taháme vzad, drž ještě lehce, jenom nevzdávej se tolik, taháme soupeři zbraň. V tuhle chvíli, když přidáme váhu a těžiště, dojde k vytržení zbraně. Takže ještě jednou, soupeř útočí, kryt, zablokování zbraně a pohyb v kyčlích vytržení. Ukážeme si to i z druhé strany, aspoň jednou, ať je to vidět i odsud. To znamená, máme tady zesílený kryt, převazbení a pohyb v kyčlích. Některé důležité momenty, které tam jsou. Kryt se snažíme udělat tak, aby nám rovnou soupeřova zbraň sjela někam k rukojeti, to znamená, aby jsme ji měli co nejblíž u ruky, první věc. Druhá věc, tělem dopředu a hlavicí jdeme zaráz. To znamená, snažíme se co nejdřív dostat, vlastně překlopit tu svoji zbraň do této polohy. Teďko důležitá věc, trošičku se nakloníme, ať je to vidět. Pokud soupeřovu zbraň k tělu jenom přitisknu, tak soupeř vlastně ji může vytahovat a může nás nějakým způsobem zraňovat. Může prostě s tou zbraní nějak manipulovat. To znamená, naše snaha je dostat tu soupeřovu zbraň do takového úhlu, kdy už ten prostý tah na nás nebude, už nám nebude ubližovat. O čem mluvím? Má-li soupeř tu zbraň tady, tak tímto pohybem nám ubližuje. Pokud tu zbraň já ale dostanu už do tohoto úhlu, tak ten pohyb už mě nijak neubližuje, protože po mně nejezdí. Už nedochází k řezu. Ukážeme z druhé strany. Zná soupeř útočí. Bum. Pokud to tady zablokuju, tak soupeř může potáhnout a může mě ubližovat. Teď se zpátky. Pokud ale zablokuju a dostanu se do této polohy, tak soupeř už nemá kam tahnout. Musel by tahnout tam tím směrem, musel by tam přejít. Jo? Na což už by neměl mít čas, protože my samozřejmě v tuhle chvíli už pracujeme s těžištěm. Tak, další věc, která je zajímavá, je vlastně v použití této akce. Protože pokud na nás soupeř bude sekat vodorovně někam na rameno nebo na hrdlo, pojď pomaličku, tak já provádím tuto akci. Pokud nám bude sekat šikmo na rameno, tak já provádím tu samou akci. Pokud nám bude sekat přímo na hlavu, tak já provádím tu samou akci. To znamená, je nám do značné míry jedno, z které, jako kam přesně, soupeř vede útok a dokážeme pořád použít tuhletu techniku. K tomu vlastnímu zakončení, jaké je možné, jenom trošičku couvni, že mě budeš asi pronásledovat. Soupeř na nás útočí, stavím kryt, přebírám a vytrhuju zbraň. Pokud dojde k vytržení, tak moje snaha je udržet svůj hrot mezi náma, abych rovnou dokázal nějakým způsobem bojovat a bránit se, protože soupeř s velkou pravděpodobností po té, co mu vytrhneme zbraň, bude pokračovat proti nám, to znamená, půjde do nějakého zápasu a k tomu ho nechceme pustit. Proto je snaha, pojď ještě jednou jakoby znovu do toho zápasu, proto je snaha vlastně tady ho vystavit tomu hrotu, aby on nemohl tady beztrestně nám nějakým způsobem ubližovat. Druhá možnost, která pro nás je, že po vytrhnutí zbraně budeme ustupovat a vlastně to, že na soupeř zkracuje vzdálenost, nám nebude vadit, protože si vezmeme prostor, pokud ho ještě máme. Co v nimi? Pomaličku, to znamená soupeř útočí, blok, beru zbraň, ustupuju a s ústupem provádím
nějakou sekovou, nějaký zakončení sekem. Tak, ukážeme si to v tuhle chvíli celé ve středním tempu a poprosím, sek bude třeba na ramenu, ale to je jedno. Tak, ukážeme si to i z druhé strany. Zvolíme teď třeba pojď střechu. Takže soupeř útočí. A vracíme se zpátky. Toliko vytržení zbraně, kodex Wallerstein. A jsme na konci. Pokud jsme se vám líbili, tak dejte like a odběr. Můžete nás vidět na streamu, na YouTube, na Facebooku, na Instagramu. Všude, kde se budete chtít na něco zeptat, tak dole pod videem rádi vám odpovíme. Pokud se vám líbí naše tvorba a budete nás chtít podpořit, tak nově jsme i na Patreonu. Zdenál a Borek, díky a čau.